začátku se s tím pokusila bojovat armáda. Ale bylo jich moc. Když jsme nedokázali zastavit Meje, oni zastavili nás. Tak vypadá to, že nám došel benzín. OK, dojeli jsme. Hele, vypadá to, že je tady evakuační zóna. Píšou tady, že tady jsou nějaký zásoby. Měli bychom se tam jít podívat, nemyslíš? OK, hele, já si ještě vezmu to mlíko zezadu, OK? Hele, já slyšel, že už padla vláda i nad Cítlem. Zůstali jen dva vojáci, kteří se rozhodli zabít nejvíc zombíku, ale nezvládli to, zemřeli. Jsem to slyšel všechno v rádiu. Dobře. Mělo by to být už tady za tím kopcem. A vypadá to, že jsme tady. Dál už ani krok. Omlouváme se, pane, nechceme žádný potíže. Jenom jsme sem přišli, protože jsme viděli, že jsou tady nějaké zásoby. Takže nejste banditi? Ne, nejsme banditi, jsme jenom lidi. Fajn, jdu vám otevřít. V tom lékařském stanu máte zásoby, můžete si je jít sebrat. Děkujeme. Wow, odkud mají tolik zásob? Pojď, vem si jednu pušku a 4 zásobníky do ní. Tady jsou ještě lékárničky, pojďte si vezmeme taky. Hoši, pojďte za mnou. Měli byste se trochu prospat. Děkujeme vám. Dobrou noc. Půjdu si tady porozlidnout, něco mi tu pořád nesedí. Doslova by mě zajímalo, co je v tomto kontejneri. Musím varovat Fénixe! Tohle si neměl vidět.